Jo, tak tohle máme. Maringotka, včely. Probošt, proko, překo, příko. Probošt, proko, překo, příko. Ne, to je takový otrapat, jo, zase. Kdo to je, jako? Prostě mě takový finanční poradce pořád mi volá. To vyřeším, není problém. Mám zkušenost. Pojď. To bude hned. No, halo? Co? Ne, to je někdo jiný, vole. Jo? Takže ještě jednou zavoláš mý holce, tak máš problém. Velký problém. Jo? Tahej si prachy z někoho jinýho. S Bohem. Ty. Dík. V pohodě. Jo, jinak to, jak jsem mluvil, že jsi moje holka, tak to jsem se mnou nepředstíral, jo. To není pravda. Jo. Nebo jako... Ani mě nepřitahuješ. Někdy, jo. Myslím, že hlavně na tebe a potom je to najednou vzájemné. Takže... A když už jsme u těch hypoték, tak možná, když už se o nich tak bavíme... A my se o nich nebavíme. No, právě. Tak mám takový jeden výborný finanční produkt. Nechci se nutit. Jeden výborný je to hypospořící konto. Nevím, jestli znáš. Hypospořící konto. A obecně, ten finanční produkt obecně je tak, že čím nižší splátka, tím vyšší navýšení a čím výš seš, tak jdeš níž a hypotéka. Takže... Takže asi takhle. Běžte na www.fio.cz a nechte si to vysvětlit od skutečných odborníků. Navíc jsou tam i grafy. Fio. Tak snad jsem tě moc neotravoval a...